dneska se podíváme na od nejhorší jachty po nejlepší. Samozřejmě z kaply. Lomeno Lego. Takže jo. Tak jdeme na první. Už jsem poslal tady jachtu za 100 000 a můžeme si ji prohlídnout. Prostě jako je to normální jachta. Hezké, luxusní. Jakoby taková docela úzká. A má kajutu, tady má stůl s banánem, tady má kytky a tady má potom volant, páku a tak dále. A tohle je první jachta, takže můžeme se vrhnout na další. Tak, máme tady další loď, která je zde. A já vás rovnou můžu povíst, protože tahle loď tu nikdy neuvidíte. Zase to je takhle prostě dlouhá nějak loď. Je to hodně malý, ale stojí to za to. A tady máme interiér z vrchu. Tady zase máme banán, náš slavný banán, který se tady bude objevovat často. Volant svítící a tady máme zase páku. Tady máme dekoraci a tady máme potom takovýto skákací můstek. A to takhle to nějak vypadá celý z vrchu. A je to docela hustý. No, já si myslím, že jo, jak jste viděli tohohle žraloka, to si vůbec nevšimejte, jo, to je jenom dekorace oceánu. A já se asi vrhnu na další. Mimochodem, tahle dávám asi 2 body z 10, protože tohle je málo. Tohle z toho mi nedalo úplně moc času, ale určitě klikněte na odběr. Ale to je prostě to. Hele, ta loď by měla přibližně stát, ten z těch stojí tak 1 milion. Ale jdu se vrhnout na další. Tak, máme tady další loď. Tak, já vás klidně tím provedu. Je hodně dlouhá, ani se mi nevejde na kameru, ale budu ještě další. Takže můžu si ji mít. Tak, a je to. Tak, takže takhle vypadá nějak ta jachta z vrchu. Používala jsem na tom takový Lego dílky, zelený, jste je mohli vidět. No, tady máme potom vršek. A to je náš testovací subjekt, je konečně zpátky tady. Tady je jídlo fišku. A tady je potom krab a tady je banán. Prostě jako krab jako jídlo. No, páka, volant a tady jsou ty keře jako ozdobný. No, já si myslím, že tohle je docela dobrý, hele, lidi. Ale další loď si ukážeme, jaký to vlastně stavím, protože to je jasný, ne. Nebo, a víte co? Ne. To by bylo potom takový prostě to hodně dlouhý. No, protože tahle loď, tahle má tak pár těch, já to zjistím, počkejte. No, má víc než metr, což je hodně. Má prostě víc než metr, což fakt nechápu. Ale můžeme asi spustit na další. Takže jdeme na to. Tahle dávám 4 body z 10. Neboli 5 hvězdiček z 10. Takže jdeme na další. Vlastně to bude další poslední loď, která bude už extrémní. Takže se připravte, bude to pární loď. Ne tentokrát to. Dejte vědět do komentářů, jaká to je loď. Takže jo, tohle... OK lidi, tohle je loď v levelu, nevím, protože si to ani nevidím na kameru, nebo jakoby úplně těsně. Ale jako... Měří to 2 metry. Jo, 2 metry. A jako dala mi to i hodinu času. Tam ty lodě mi dali prostě hodně. A tohle video mi dalo dohromady 2-3 hodiny čistého času. Takže určitě
dejte ten odběr, like a odběr. Takže tady máme prostě zase komíny a hádejte, jaká to je loď. A napište mi do komentářů, tak tady mám prostě keře, jakoby dekoraci. Má tu tak prostě to a využil jsem na to prostě 2 krabice kapry. Ještě tam zbývá pár dřívek, ale prostě zabralo mi to hodně, tady jsou stožáry a všechno. Tady je kajuty a protože to je malý model, tak jsem tam, že ho neudělal jako panáčky a tak dále. Tak jsem tam jenom ty keře. No ale pro dnešní video by to bylo všechno. Se nechejte odběr a like a zatím čau.